Čo za dieva si tam u mého prvního, no druhého děta. Já se připojím na Erika, jo. Já se připojím. Jo, jde, jo, Roman, dej mi kreativ. Daj mi kill. Ne. Joj. Roman, Entrap. daj mi kill, please. Boss. Jon server, Jon War. Konečne. Pripoj sa, plus, login terem. Plus. Jo, ne, čo děláš, vole? Pravidla, za prvé, nejdeš mapu, hej. Jo, za prvé. Nejdeš mapu. Pravidla, počkej, vypadni z tam, vole. Nevidím. Nevidím. Pravidla. Nejdeš mapu. Co děláš, vole? Nepoužíval game mode, vítej, jdeme. Takže 3. Co děláte, vole? Pravidla, za prvé nejdeš mapu a za druhé nepoužíval game mode, já už idem. Ne, se spadl dolů. Jak to? Roman, ti laguje server. Jo, laguje server. Ne, fanoušikovo. Aha, to víš. Já musím odpojit, ty vole. Ale to je hlupý nápad. Jo, idem, dál. Já urobím má svůj vlastní server. Pripoj se na mě, počkej. Pripoj se na mě, já urobím vlastní server. Odpoj se, Erik. Za prvé, pravidla, za prvé než ma pomáhal, jsem to čítal. Počkej, prvou Okej. Budu ti vědět, jo. Lebo to je daný mapa, furt to seká, nevím čo. Tak fanoušková. Proč sa pýtaš, že prečo mám kreatív, lebo som si dal, bo to je blbá mapa, opravdu to. Ty hraješ na to, na Južikovost. Ja. Daj online. Počkej, bet či bet? Bet sa to má. Bet, čo děláš, ty vole, to je daný kdyby se zapřipali, že jaký... Proč je to se mapa probíhá? To je nič. A pak daj online. Počkej, vole. No okej, vole, okej. Tam je online. Open round. Omlítač, jak se povie. Počkej, já postavím tu mapu pre fanouška. Že chce uveriť, že jak viem. Ne, to ste nevideli nič, hej. To ste nevideli. Ja som videl, haha. To ste nevideli, jo. Videl som ja. To ste nikdy nevideli, jo. Počkaj, tu vypravím spam point. A prečo to děláš? Spam point. Zavináč. Ser. Boom. Jo, jsem tu. Jo, je to blbý. Kurmi to seká. Používatel blok. A víš, že já mám krátku, že tady mám Počkej, a robíme, to jste neviděli, je tu, takže to jsme robili, my jsme tak zaskokali celé. Jo, Roman, ty jsi to viděl, že jo? Ne, co děláš? Ale jsem tady, aha. Protože jsi mobil Ne, já jsem to letal, jo, já jsem to letal. Proč jsem se odpojil? Nemáte som na Wi-Fi, a už. Počkej, urobím tu oskok, jo. No, ne. To mi dal kill. No, Roman asi. Tak si spadlo, ne? Ale raštěkovo to nesekám, mě to laguje. Lebo ty máš nedobrý počítač. Ne, ale já mám to počítač, ale nemám dobrý Wi-Fi, tak proto mi pomáhá. Aha, ne! Yes, já jsem to dal, yes. Hele, raštěkovo tam nestojí. Asi stojí. Dáš to? Ale tady je vidíš mě? Ne.
Tady ona nerastie, ale jdi. Potřebuje. Já si termín. Ne, co děláš, vole? Já si odjdu. Dal jsem pár korale, jupuji. To jste neviděli nič. To bude zajímavá. Tady je bariéra. Já jsem to preskočil. Ne. To. Ty. Prehnal. Neprehnal. Obidvaja. Ale Roman urobil veľký. Lebo si napísal do školy Ložikovi, že je blbý. Jo. Napísal mi jo. To je veľmi špatné. A vy obidvaja máte špatný server. To není můj server, takže nič. To je asi koho? Musím to To je obskaknout. asi kabel, server je není můj, koho. Ale už je to v pohodě. Yes. Takže už tam vanovou Roman nám zaspíva. Daj nám všetky survival a dáme si to tu. Počkej, ešte nie. Ja tu robím nejakú placku veľkú. Lebo pochyč, jak sa to vie. Ja neznám anglicky, ne? Neviem. Aj. Survivor. Napíšte server. Proč tady prší. A prečo Roman sa odpojil? Ani ja, lebo to musím zdať A prečo tady? čestku, počkej. Počkaj, tu neprší tu. Vy máte obidvaja špatný server. A ty nemáš. Nie, lebo vám sa seká, mne sa seká. A tebe, ty máš hlupý server. Nie, lebo vy máte. Počkej, ešte som dal tam čestku. Ale ty žiadny server nemáš. Ale mám. Aký? Na SMP server. To je môj server. Len mi ho zobral. Není to, on je môj. To ho spravil. Mal som na ericshop.cz, tam som mal limitovaný merch, ale ukradli. Nemáš žiaden miešťač, nič nej! Ale ja mám 800 milióny, čo to? 8 zbrojiteľ, ja mám to buď ticho. To je 800 milióny, že? A ja mám 35 milióny. Tak to sú chudá. Buď ticho už. Počkaj, ja tam dám vater, či čo to je. Ja bol by server. Ale, Tady hraj, nebo dostaneš ban, jo. Proč ma laguje a za prvé laguje a Lebo za si- druhé ma teleportuje a za tretie mi vypadá server. Za druhé si noob, Nie, po prvé si ďalší noob, po tretie si najväčší noob. a nie, lebo je po štvrté najväčší. Hele, ja som pustil vlastný svet. Prepojíme sa na mňa. A urobíme si PvP. Ja udělám obskok, jo. Počkej, jo. Opa, op. Jo, jsem tu, jo. Takže daj nám všetkým survival. Ja. Áno, ty, tak to jdi. OK. Si tu. Tak kde si? Hele, čo? Hele. Hele, Roman Jo, si ty si pozor. takový noob. Počkej, já dám všetkým survival. To tu Tak je první. odvrhná Herman a Rastigno. Rastigně, Rastigně. Zavřeš to. Herman je. Ne, Herman blbý jméno. Wow, to je super. Fú, to je To nejlepší. je najjednostný server. To není Lebo server. furt mi padá server. No. To nevím, jak se Roman to si daj dělá. online, pripojíme sa na ňu. Jo. 6. Ne, se spadl, ty vole. No vidíš, Ups. No, jsem to. ja sa pripojím na Romana. Ty mi chceš říct, že jeho server je lepší než můj. Ja seka laguje, lebo ja ak skočím blok a Já už to skončím. mi Tak čo lidi, takže
my jsme se rozhodli s Erikom a Romanou, že Roman a Erik končíme tohle video a za 1000 lajků, nebo nevím kolik vydáte, že jsem expert, keď dáte odber a like, keď budeme mať 50 odberateľov, tak sa odhalím. Tak dajte ho rychle. A zatím čus, Roman, čus, Erik. Čus!